Dana Haralda. Píseň tato obrací se k norskému králi. Proti Haraldu Hadrádovi byli všichni malí. On vítězil zas a zas, a když zazněl jeho hlas, mnohé schvátil těla třas, všichni se ho báli. Když byl mladý, tak vítězil na bitevním poli. Co si před ním polehali, sražení jak stoly, bojištěm se linul řev, Harald se byl jako lev, za císaře pouštěl krev a působil boli. Mnoha mužů musel Harald jejich hlavu rozklát, pak dal na svou loď naložit přeobrovský poklad, poté nabral nový směr, plavil se zpět na sever, lodě pluli podél šer, návrat nesnes odklad. O měsíci plavby stanul před pobřežím Norska, už dlouho mu mysl tížila ta zem horská, v Dánsku Norsku vládnul sám, Magnus dobrý mocipán, slétalo se hejnovran, potkala se vojska. A jelikož na světě nadválčení není, taky oni se střetli a došlo na plenění. Avšak brzy zavlád mír, utich mocný zbraní vír, každý dostal Norska díl, tak byli vznešení. Půlku lidu, půlku zlata a polovic vlasti. Ale kdo měl jednou všechno, nechce jenom části. Harald bratra obelhal a život mu odebral, samotným se králem stal, vlákal ho do pasti. Téměř 20 zim usedal na tronheimském trůnu, pečoval o umění, rozechvíval strunu a jak začal býti stár, Harald krutý dobrý král, jak by získal, zvažoval anglickou korunu. Svolal mistry po tělo duby, hotovil veslice, dá schromáždit mračina vojsk, bylo jich na tisíce, meč kopí i samostříl, 600 přijídí jeden cíl, moře zbrázdil mnohý kýl, leč Anglů bylo více. Válkám zvyklý vládce ušknul Anglii jako zmije, než zjistili, co se děje, měl půl Northumbrie. Když to zvěděl Harold král, Firdy hned povolal, na cestu se spěšně dal, vlk ukrutně vyje. Vojsko mělo před sebou 300 dlouhých mílí, to jim mělo pěšky trvat aspoň nějakou chvíli, Harald ale netušil, že se ženou ze všech sil, denně ujdou 30 mil a tak se rozdělili. Říká se, že toho roku bylo teplé září, takové, že se ve zbroji lidské tělo vaří, Norové tak jiskrní byli tehdy bez zbrojí, když tam došlo k boji, snad se bitva zdaří. Na jednom mostě u Stamfordu zuřil hlavní nápor, každý král mě na své straně vyšívaný prapor, minuty je tížily, boje kolem bouřily, vyčkávali posily, posel doběh v tábor. Jeden Nor se pokusil bránit průchod mostem, se sekerou v rukou dostal všem severským cnostem, skolil mužů 40, sedláky i šlechtice, nežli kopím po něm met, rolník v duchu sprostém. Pak se bitva rozpoutala a zuřila jatka, střeva kosti, krev a špína, aby řekl zkrátka, Norové ti stepilí, bojem byli opilí, zvlčilí a zběsilí, štěstěné vratka. Harald muže pobízel a sliboval léna, ale když je mužů méně, nepomůže měna. V tu chvíli se prohnul luk, šíp zasvištěl, dělal hluk, Harald krkem rázem cuk, zbledl jako stěna. Když siroci spatřili umrtí svého otce, byli se dál jako diví, nevypadali krotce. Olaf jeho tělo vzal, v Trondheimu je pochoval, tím Harald se slavný stal a příběh je u konce.